Jo? No. Počkej, kde máš ty plesy? Hej! Počkej, už nechaj to vykotu. Pre kozle! Pane, ty vole, nechcem to... On ještě nahřátej ze střechy, víš? Co to je? To whisky. Co to dělají Miky? Oni se to nepijou. Pomoc! Co si dělá každý? Hej, kde Veruka? Veruka! Je? Máš migrénu? Obyvákom. Veru! Ty si chceš fotit, ale já nahrávám. Jo, na nahrávám celou dobu. Zikrovo. Já už mám. Hej, Marcel. Tak jestra, jakože se chceš fotit, ale já nahrávám. Už budu dostat ťavku. Kolinko mi dal do huby? Chci, jak na zvednu. Promiň. Samozřejmě nechtě. Samozřejmě nechtě. Dělá to? Nebuď. Oba dva. Nevidět, že se jsou rozhodli. Co to bylo? Je prasa, to je zrušuje. To jdeme na to na YouTube. Jo, já to tam dám jedni. Vypadí mě. Marcel, dělej pěš. Vole. Marcel, dělej pěš na Libor a dělej. Zapomeň. Přestaň. Dělej Marcel. Přestaň. Jo, Marcel, dělej pasusej. Dělej, rozbijem okno nebo něco. Hej, tak pojď, no. Marcel, nezdávej to. Nezdávej to. Nezdávej to, pojď na to. Dělej. Jak baletka! On je baletka! Ty se chodíš do baletu! Marcel, slyšel? Slyšel? Ale slyšel? To je... Napoč mojí hlavu! Tvoji? Moje? Ty mu natáčí, že jdem rozkrok, vole! Jaký rozkrok? Jaký rozkrok? To nejspoštíčina! Ale já nemám mesi, kde jsem chudák. Marcel, hej, co za mě střítl pot? Ale jo, fakt. Že jo, mě tam to pocítil ten pot, že jo? Jo, a co? Jsi tak spocenej. Prasně.